Václav Jurečka dnes potvrdil formu. Václave, třetí zápas v řadě a třetí branka ve vašem podání. Tak musím říct, že dneska nám pomohl VAR, si myslím, nebo byl pro nás přívětivější než pro domácí, protože za stavu 1-1 vlastně tu samou situaci mohla mít Bohemka, nicméně pro nás to dobře dopadlo a jsem rád, že jsme dali na 2-1 a trošku nás to uklidnilo a ten druhý polčas, i když to nebylo z naší strany ten začátek dobrý, tak si myslím, že jsme to zkušenostma dovedli do vítězného konce. Ty dvě situace byly skutečně rychle za sebou. Jak velký tlak jste měl na sobě v tu chvíli vy, protože tady byla i bouřivá atmosféra, tak aby vás to nerozhodilo, když jste šel kopat penaltu? Tak já jsem to nějak extra nevnímal, jenom jsem se soustředil na to, abych tu penaltu proměnil. Modlil jsem se, aby to na VARu uznali, což uznali, takže jsem rád, že i standard to mi nechal a za tomu děkuju. A jsem rád, jak jsem říkal, že jsem mi proměnil a že jsem dal týmu takovou jistotu a za stavu 2-1 vlastně jsme šli do polčasu, takže nás to psychicky uklidnilo asi. No. Čekal jste, že dnes budete kopat proti Hugu Bačkovskému, protože on letos ještě nechytal v lize? Tak to asi jsem ani nějak na začátku zápasu nevnímal, prostě. A i když kopete, tak vlastně to asi vnímat ani nemůžete, takže nechci to říkat jako suverénně, ale asi mi je to jedno, kdo tam stojí. No. Před zápasem jsme hledali paralely mezi derby, tak teď mají o jednu více v obou těchto zápasech strel gol. Tak jak říkám, jsem za to rád. Vlastně my jsme zvládli i derby takové malé na Dukle, takže můžeme říct, že nám ta Praha teďka patří tento půl rok, takže jsme za to rádi a ta nálada určitě bude dobrá. Děkuji za rozhovor.